No, takže máme tady nově, vás tady zdravím lidi, a nově máme tady, že celý chce dívat, co se asi odehrálo. No odehrálo se toho hodně, kujvá. Hrajeme už ve 4K, a to proto, že proběhl upgrade mašiny, to z herního děla se stalo úplně dělo. Mám novou grafiku. Dejš to, pán Bůh. Rozšířil jsem si ještě harddisk, neboli SS disk 1 terabajtový, a tak to už je jako takové. No a zdroj jsem musel vyměnit, že, kvůli grafiky. No a plus samozřejmě nový monitor, 4K už. A toto je výsledek. Já nevím, jestli jde vidět vpravo na horním rohu ukazatel, ale teď mám momentálně 115 snímků, 106 ve 4K, což je prostě very good, velmi dobře. A jinak, co máme udělat? No, mám tady tenhle Orloj z provoznic. Už mám na něho všechny potřebné součástky, jen musím vyčkat do rana, bo se to asi ta robota protáhne, říkal to Richtař. No a je, kolik je. Co piča. No, to řeknu přesně. Jsou 4 hodiny budou, takže do rána času dost. Jako si ty vždycky rád. Takže to musím probůnskat. Takže se můžeme podívat. Tady je Alešův oblíbený Lašský dvůr. Tady tohle. A tam se ještě nedostanu, to je až součást hry. Takže to je jenom víceméně takový test, stejně se nikdo nedívá do konce. Což jako... No nechápu. Ne, to je standa, že? No a možná přibude ještě pár videí spíš tak takový jako testovacích. No, tady máme prostě... Buď zdrav, i ty. Vypadá to prostě brutálně, ta míra těch detailů je úplně... Já nevím, jestli to tak bude vidět na tom... Tvoje trubce, jo? Ale to vypadá to prostě už... No to je, dá se říct, de facto ten nejvyšší level, ano. Slyšíš dobře. Sladké červené, jiskřivé bílé. A jen tak mimochodem, tu kartu jsem si koupil minulý pátek, dnes je čtvrtek. A... Že v pátek jsem si koupil vyzved a v pondělí zdažili 8 litrů, ty vole. Za 5 minut 12 skoro. No za 5 minut 12, kdyby ji koupili ještě před Vánocema, tak je zase ještě skoro 4 litry levnější, jo, a tak... Co už, no, kurva. Na zemi nenajdeš, ale kdyby teď stala 8, ještě vystavím jasně to. No a oproti předchozí je tichůčka, ale jakože jako cip, úplně oproti temté. A netopí tolik. Jako 61 stupně krasavé. Tam tam měla tak 72 až 5. No, máme nějaký náhrobek s jménem, nebo to je bez jmény sebrat, co? Vlčí mák z hrobu, přináší smůlu. A pořád se držíme nějakých 110 snímků. Monitor má funkci G-Sync, jako je taková vylepšená funkce V-Sync, co má každá hra obsahuje, a znamená to vertikální synchronizaci, tudíž že synchronizuje obraz s frekvencí monitoru, jo. Já nevím, jestli to někomu něco řekne. No a výsledek to mám výsledek. Hlavní to je, aby se to plynulo obraz, jo, a je prostě, je to lepší. Není to, ty znám trošku víc, jako si myslím, úplně hladučké, ale asi to je možná nemožná, rád tě vidím. No hra vypadá prostě úplně... Ještě zajdu, když už tady jsem teď, to nové video, tak doběhneme a ukážu vám moji kovárnu, jo? Je, pes na volno. Kupírované uši, vole, tak jako...
že by už v té době v nějaký takový ten, nebo to byla taková rasa. No já jsem si ho upravil toho svého modem, i herinka, a myslím jenom vizuálně. A z herinka je Zdravím. černý titla, nebo Ilči. Ilči měl bílé, ne, oni měli oba dva černé, ne. A ta titla byl černý, to byl od Vinetua, a Ilči měl, naopak, to byl Olda Shatterhand. Tak. Panuje zde čilý ruch ve 4 odpoledne, co ty tu? Zase prodáváš nějaké dobroty, měšťan? Opatrně. Dobrý den. Dobrý. Do té doby bych chtěl na chvilku nakouknout, ale jakože nějak bezpečně, aby mi tam nespětli s nějakým kacířem, vole, nebo a s heretikem, vole, nebo něco takového. A plus, no tak 1-2 dny, že přeci jenom, když člověk zbudí na hajzel, tekoucí vodu a... No a tady se blížíme k mojí kovárně. Po Bindrové respektive. A teď co to je, vole? Je to, vole, potok, vole? Nebo to je nějaký, vole, tuňka, vole, smradlava, co tady? A tady byla zbořenina, jo? A teď... Jo, tam se dá vytunit všecko. Tyhle ty malby, to je Slezská Malba, no tak jak jinak. Tady je kovářský štít, který byl, jo, z první ze dřeva, celý, jako i on. I ten vršek a všecko, vrata byly obyčejné, jsou pobité. A tady byly 2 kukaně, já jsem tady zaměstnal už dokonce, to bylo rozbité. Škoda, že jenom jim stříhat videa, dal bych z jiné části do toho. A zděs má můj pohůnek, nebo pohůnek, dá se mu jako, on byl nějaký cílem osudu, nebo cílem osudu. Že byl bezdomová tatu známý v té hře a kde si co si, a tak jsem říkal, víš co, květala v jednu cimerku za mírný poplatek. Hele, No a to je... mám hotovej ten nový výrobek. Tak sup s ním. Jak seš na tom s tím novým výrobkem? Byla to celkem fuška, ale máš to hotový. Podívej se sám. To jsem to, co jsem získal. Dobře. No, bulava rytířská. Počkej, jsem... To by žádal vyvíjel, kolik mám kladiv. Počkej, koupit, aha, no to je Rigbus, vole. To je do huby, vole. To je ostré jak snad to si písmo, příště vybereš, to vážený pane. No a co vy čekáte vy dva na to, až bude ráno, aby jsme mohli na tu radnicu. Takže já věřím, že, nebo si myslím, že to asi už nikoho nezajímá. Takže to vypnu. No vypadá to parádně, víš? Ty jsi Kerry, truhlář? Zdravas, Maria. Taky tě zdravím, ale neumím to říct. Hledá bych tě kopl do huby. Jsou tu vajca? Pozdrav pámbu. No, my jsme zřejmě spodina, že žijeme za hradbama. Za hradbami. Dívej, sused. Budoucí nebo ne? Jo. Tu má trámy. Základy jsou to, počkej. No, jak si tu zeď postavil a pak zasypal bahnem? No s tebou se bavím. Já vím, že máš na Čepcelová českého. No. To bude zdař Bůh. Ty odlesky, jak to udělá? Já dej prosím. Tak. Vypínačka.